Ahoj všichni, právě teďka jsem dotočila video jakoby účesový a když jsem ho dotočila, tak jsem si všimla, kolik jakoby zhlédnutí mám u videa moje čištění ke koním a když jsem zjistila, že tam mám 221 zhlédnutí, tak jsem si říkala úplně, pane bože. Moc vám chci poděkovat a jako poděkování by jsem vám vlastně buď chtěla natočit, teďka jsem vlastně buď by jsem vám chtěla vlastně natočit video jakoby z mých stání, nebo jakoby pokud mi to ta majitelka stájí a jakoby ředitelka těch stájí dovolí, takže by jsem vám vlastně chtěla natočit jakoby jak mám věci ve stáji a takhle a nebo vlastně aspoň koně a kdyby to nevyšlo, tak bych se vám chtěla aspoň natočit moje věci na koně, takže třeba nějaké ohlávky a tak, ale i věci na mě, ne jako na jezdce, nejenom prostě na koně. Pokud by vás to zajímalo, tak mi nezapomeňte na tenhle video dát like. Případně, pokud byste něco z toho chtěli, tak dejte ten like, to jsem chtěla, a potom mi dolů do komentářů napište, co z toho se vám líbí víc, a nebo v oboje. Takže kdo chce, aby jsem řekla, že to nechtěla, tak jakoby, aby jsem tak nebyste jedna. Pokud chcete to, aby se vám vlastně ukázala jakoby ty věci nějaký na koně, ale nebude to čištění a ještě k tomu vlastně, já se pořád koukám někam tam, jo, někam tam, jo, ale se prostě strašně omlouvám. A nebo vlastně, pokud byste chtěli to video, kde vlastně vám ukážu věci jakoby na mě a věci na toho koně, tak, nebo jakoby ty věci, které mám já tady doma, takže to nebude třeba sedlo, úzda a takhle. A takže tam dejte 2 a pokud byste chtěli oboje, tak dejte 3. Tak jo, snad se vám to video líbilo. Ještě jednou bych se vám chtěla úplně neskutečně moc poděkovat. Mějte se hezky a ahoj.